Karle, vítej na Kladně, první střela na bránu, první gol. Dá se to považovat třeba za opožděný vánoční dárek? Tak děkuju a tak samozřejmě. Jel jsem s tím sem, abych hlavně klukům nekazil hru a abych pomohl nějakým si stylem a je to krásná odměna, jak říkáte, dárek. Jak se to seběhlo, kdy tě zastihla ta zpráva, že půjdeš za Kladno? Tak já už jsem před 2 týdnama tady byl na 2 tréninkách o reprepauze a dneska ráno po tréninku na Slávy mi zavolal pan Bednář, že se mohl hlásit tady ve 4 hodiny na Kladně. Co fyzička, jak šly nohy, protože přece jenom ve Slávě máš vysoký ice time, včera v Kolíně něco kolem 25 minut, to hraješ pravidelně, tak jak se cítil po fyzické stránce? No, tak musím říct, že jsem se cítil dobře. Třetí třetina byla trošku už horší, ale nic, co by mě brzdilo. A musím říct, že to bylo dobrý. Ta golová rána, možná je to trošičku kliše, ale přece jenom přihrával ti na ní Jaromír Jágr, tak napadlo by tě to někdy, když jsi vyrůstal hokejově, že dáš jednou v extralize góla, na který ti přihraje Jarda Jágr? Ne, tak jsem strašně šťastný, že jsem ještě zastihl, že hraje a je to prostě krásný a myslel jsem na to a fakt si toho vážím a jsem na to moc šťastný. Bylo to mířený nebo to prostě byla jenom rána, jakou největší dovedeš dát tu chvíli? Já bych ani neřekl, že jsem se zaměřoval na nějakou ránu, já chtěl jsem to dostat na bránu a myslím si, že golman to ani nečekal, nebo já jsem se na ní ani nekoukal, takže to tam prolítlo. Když už jsme u toho gólu, vzpomeneš si na svůj vůbec první extraligový gól, kdy jsi ho dával? To si vzpomenu, to byl můj první zápas a zrovna proti Kladnu, takže je to takový kliše a taky prostě to bylo skvělý a krásný 2 momenty. Vytrnul to tam asi na mysli, když jsi dostal ten povolávací rozkaz. Ty, pokud se nemýlím, seš pražský, seš z Letňan. Pro tebe Kladno asi v podstatě docela přirozená adresa, v podstatě z těch extraligových týmů nejbližší. A taky by to mohl být odrazový můstek zase, veš? Jo, tak určitě, taťka bydlí v Kralupech, takže to je kousek a vážím si ty šance, jak už jsem říkal, a budu rád, když přibydou nějaký další zápasy.